A co tam máš dalšího? Tamhle od Magdičky. To je překvapko. No. Ne, prostě ne, ty peníze ti nedám. Ani náhodou. Tak to teda budeš muset, že jo? Nejsou to jenom tvoje prachy. Jak to, že ne? Jak to, že ne? Chodíš ti sem do práce? Že jsem si nevšim. Mě nedělej tady scény, jsi trapnej. Já jsem trapnej? Jo. Já? Neříkej mi, jak se mám chovat, ty ne. Tak co, děti, dáme si dort? Já tě nebudu sponzorovat, jasný. Přestan chlastat. Seš ožralá. Prosím vás, můžete se malinko stišit tady, budete tak laskav. Co kdybyste si hodil svýho? No tak ono to je dost těžko, když jdete na celý podnik. Pardon, já bych vás taky poprosila. Jdeme jenom. Já jsem ještě nedojedla. Stejně se to akorát rýpeš. Pojdeme. Au, nech mě. Češíre! Tak prajere, co bude? Česmíre! Co se děje? Já nevím. Ty nevíš? Nevím. Kde jsme? Česmíre, jsme u čerta, slavíme čtvrté narozeniny Beníka. Ty si nespomínáš? Beníčkovi narozeniny. Já jsem uskazil vás. Beníčku. Ale nechci. Nevím. Celý pořad exkluzivně na Vojo.